Takže ahoj, už je 54 a jsme měli skončit 51, hráli jsme i Roblox, takže jsme vyhráli odběr 2, můžeme už konečně ven, už jsme byli i venku, chvilku se podívat, já jsem pohleděla si kocourka, já vám ho natočím, toho musíte vidět, takovýho krásného maňáska, milovanýho. Jo, on je venku, já myslím, že je vevnitř, to jsem na to zapomněla, blbá jsem. Tady mám i černošku, je tady černoška, hezká, takhle krásná, Charlíneček. Nezavírej mě. Jako jsou krásný. Už jsme byli i venku. To je super. Já jsem se pohodila tak kocourka. Takže doufám, že se vám tohleto líbilo. Tahle celá challenge. Akorát jsme moc nenatáčeli, protože jsme jedli, jídlo nám zbylo, teď dojídáme sušenky, jenom víme. Já tady mám ještě muffin. Takhle ještě máme tady hodně jídla. No, a to myslím, že nevidíme. Že my to sníme, ale nám mi to stačilo třeba na celý den. Nám by to stačilo na celý den. Tohle. Někomu třeba ne, protože někdy, třeba někdo třeba jí hodně, že musí prostě jíst, že potřebuje jíst, ale my jsme nepotřebovali. Já jsem furt chodila jenom na záchod. Spítí. A jsme to pití nedopili. A ještě vám natočíme, jak to tady všechno budeme uklízet. Takže my jdeme na to. Jdeme to uklízet. Pojď. Takže karty, tady to. Já si... My to budeme i nosit nahoru. Labubu, počkej, nech mi to. Takhle. Tak, očičku dám sem. Raz, dva, tři, čtyři. 4 labubu. Tak, bacha, já sundám tohle, tu deku, aby jsme mohli ji uklidit. Já myslím, že ji tady ještě necháme. A vůbec jsme nespáli? Vůbec jsme nespali, já jsem si stejně vzala takovou masku na spaní. Tak. No. To je moje. Já jsem si tady dala gumičku, protože mě to velký bylo. Takže jdeme ven. Už challenge máme u konce. Prostě jdeme. Jo, to bylo, jak jsme uklízeli. Jo. O tom, vidíte? Tohle se u nás teď bylo. Jako vy to vidíte jako světlejší. Jo, ale ono to je tmavší. Tady tancuje. Takhle jako...